víte, kde jsem? Poděbradech. Je to super skatepark, kde jsou hodně technické překážky, je to tady spíš na streetový ježdění, takže dneska jdem natáčet. Mám tady ještě Dana Fikejse, který tamhle vzadu jezdí, takže toho určitě taky uvidíte. A jdem se projet? Kdybych byl jako nějak, jako zvyklý, jeviděl tři dny třeba, úplně byl nahypený, tak jako asi jo, ale jako ne, no. Teďko musím schodit tady do první a pak dělat takovýhle transfery, jo. Tak pokračuje, ale ještě. Jejo. Kamera. Ai. Block light, nevadí. Aha. Chtěl si jde vyp, ale dál frontside 36 díl, pardon. Tak, na druhý pokus. Tak jo. Tak jo. A teďko to dám hned. OK. No. Je konečný seriál. No. Helen, co to je? No, tak jsem si asi vymyslel takovou že chci dát manuál přes celý park. A myslím si, že mi to zabere tak půl hodiny, než to celý odjedu. A aspoň mám co dělat. No jo, a to bych chtěl manuál přes dlouhou, nahoru na rádius, rádiusu dolů a potom zpátky přes bedny, ne jenom kolem parku. OK, takový. Už asi ne. A, no. Takhle, a tady dál zase na ty bedny.
Jsem říkal, že to mám na celý den. Předtím už jsem to dělal až dolů a skoro k té bedni, abych to chtěl obět a skončit to tam na té bedni. Sebe, no, já to vidím. Mega. Teď. Nic. Shit. Loket, co? Ještě je loket, ale dám to brám. No jasně, vracej. Jsem naskočil pro ní tak, že ho mě. Tam stalo mě to tohle, ale je to tam, more. Nejlíp, more. Opo, bríčko z první, tady přesně růžek. Opo. Ježdění. Příště dáme zase klasiku vlog, takže odebírej kanál, sleduj mě na Instagramu a všechno ostatní už znáš. Peace, vidíme se u dalšího videa.